Ahoj, v sobotu 10. dubna jsme se měli všichni sejít a porovnat své sportovní výkony na akci Fit Rodina. Bohužel nám tato doba nepřeje a tak jsme nuceni celou akci přesunout na 19. června. Nezoufejte, však máme pro vás velkou výzvu, kde si můžete potrénovat různé cviky a především posunout své rekordy. Nezapomeňte se před cvičením pořádně rozehřát a protáhnout. Pojďme se na ty jednotlivé cviky podívat. Skok daleký z místa za každého počasí. Změřte si v centimetrech, jak daleko skočíte do dálky, odrazem s nožmo z místa z mírného stoje rozkročného. Výkon se měří od vyznačené odrazové čáry k místu do skoku. Pata té nohy, která je blíže k odrazové čáře. Počet pokusů je libovolný, hodnotí se ten nejdelší. Angličáky, změříme si, za kolik sekund uděláme cvik 20krát. Dbejte zvláště na to, aby při vzporu ležmo trup a nohy tvořily přímku a aby vždy každý angličák byl zakončen vzpřímeným stojem. Sklapovačky se střídáním nohou. Zjistěte si, kolikrát dokážete tento cvik udělat za 2 minuty. Tempo volí každý individuálně. Dejte si pozor, aby byla bedra stále přilepená k podložce. Aktivací břišních svalů se pravý loket dostává k levému koleni a naopak. A dalším cvikem jsou kliky ze sporu ležmo, respektive ze sporu klečmo. Měříme počet kliků za 45 sekund. Správné provedení vyžaduje, aby po celou dobu cvičení trup a nohy tvořily přímku. To znamená neprohýbat se ani nevysazovat. Při kliku se může lehce dotýkat celý trup země a lokty směřují dozadu. Dívky a ženy cvičí samozřejmě dámské kliky.